Minule jsme zničili skoro všechny základny piglinů, co jen šli, ale najednou jsme na konci zjistili, že piglini otevřeli portál do Nédru. No a pokud to nedáme nějak dohromady, jak jsme v řiti. Viděli tím dalšího videjka zase z Minecraft Legends, dneska budeme pokračovat dál, přesně vlastně tam, kde jsme skončili minule, až na to, že já se teď nacházím na jednom obřím pahorku, který se právě nachází od té lokace, kde jsme byli minule. My se dneska musíme dostat tady do té lokace, tady do té základny, protože tam je evidentně portál do Nédru a já se toho trošičku bojím, že ty krásou, musíme se tam rychle dostat, aby jsme išmakal. Všichni tady padají dolů, to je šílený. Oni mi všichni umírají jenom kvůli tomu, že padají dolů. Kámo, já měl na začátku tohle videjka nějakých 17 jednotek a teď jich mám 7. To si dělají se mě srandu. Ne. No dobré, tak takovýhle fail na začátek, to jsem fakt jako nechápal, to je fakt zajímavý. No já si budu muset dělat lidi další jednotky, to bude vtipný. No nicméně, já bych teda pokračoval dál lidi. And for you to travel from right back into battle. I suggest building these close to where the action is. They'll save you a lot of time. OK. Abych lidi teda pokračoval tam, kde jsem přestal. Prostě já reálně musíme ten portál do Nédru prostě zničit. Ičmat, kámo, tak tahle ta... Tak mega, kámo, ne. To je fakt mega obří základna, no to si mi dělá srandu, to vypadá fakt jako hodně hustě. Jo, budeme si muset docela jako hodně jako bojovníků udělat, protože tohleto podle mě jen tak neporazíme, takže já už tady lidi automaticky teda jdu si asi vytvořit teda nějaký bojovníky. Uděláme si samozřejmě tylety, ano to si dáme spaven, jeden spaven, dáme si spaven i těle těch druhých a... Snad to dopadne dobře. OK, mám teda vytvořen kompletně všechny teda vojáky, který teda můžu už si jako vytvořit, já už teda jako, nemám jako větší místo. No a lidi, než se tady pustíme tady do tohohle útočení, tak pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like. Mrkněte si když tak dolů popisku videjka na můj merch, anebo si když tak samozřejmě mrkněte i na můj Instagram a hoďte mi tam follow. Sakra, ještě než předtím se tady normálně po nich začal útočit, tak po mně už tady ty krásy jdou nějaký jejich jednotky, takže lidi, jdeme se to jistě vrhnout, jdeme je tady kompletně všechny porazit. The dark sky is fueling the piglins' aggression. What can we do? Look! What's happening? How did they learn to fight? By watching our hero. Hej, to si dělá srandu, že normálně na fakt jako přišli na pomoc ty zombíci, skeletoni a ty creepři, jo. Kámo, to je mega nice, počkej, teď jsem mega zvědavej. Můžu mě následovat i creepři. Kámo, bez legace, fakt, že jo? Čož na to? Já můžu ovládat skeletony i creepry, i zombíky, kámo, to je top. Neříkej mi, že já si potom tady budu moci i spavnovat. Kámo, to bude peckový. Jdem na ně útočit, let's go, zautočte všichni. Hoši, já si tady seberu vás všechny, jo, pokud si jich vás můžu sebrat víc, tak to bude samozřejmě ještě lepší. Ale pojďme všichni útočit společně, šup, zautočte tamhle na to. Všichni útočte, pojďme sebrat teda další zase vojáky tady, kámo. Musíme jich sebrat víc ještě. Prostě čím víc vojáků, tím lépe. Samozřejmě, jako vždycky, takže šup, hele, zautočte další, rychle, sebereme tady další ještě bojovníky, hele, kámo. Čím víc, tím líp, šup, no tak. To už by mohlo stačit, to mi neříkej, kámo, ne, kámo, prostě jsem fakt jako na féra jsem prostě přivedl tolik jednotek, to už není ani snad jako možný. Ale furt se tady teda bez legrace spavnou, já celkem jako celkem čumím, jo. Počkej, oni to teda prorazili, nice, počkej, ale tím pádem my musíme ještě zničit tady ty další lokace. Tak počkej, vezmeme si tady ty skeletony a skeletoni, prosím vás, zaútočte hlavně tady na tu lokaci, jo. Kámo, jdem prostě útočit, jdem bojovat proti piglinům, to je mega šílený, kámo. To se mi tak extrémně líbí. Ježmá, těch piglinů tady je. Pojďme všechny zabít. Wow, kámo, hele, bez legrace těch piglinů tady je tak tolik. Zničte základu piglinů, která je vyníkem této věčné noci. Jasně, musíme prostě zničit hlavně ten maják, který je tady ve prostřed... What? Co to je tady za obřího týpka? Co to je, kámo? Dělej, poraž ho. Ježí, kámo, počkej, já mám málo hápek. Kurňa. To musíme to nějak dát dohromady. Já musím hlavně ty malý pigliny prostě tady všechny povraždit, jinak jsme úplně v řiti. Takže musíme nějak všechny dostat dovnitř, prostě ty naše jednotky. OK, dobře, dobře, pojďme tady dovnitř. Já jdu zaútočit teda tamhle na tohle. Šup, hele, instantně dáme Ečko. Zaútočte tamhle na to, takže doufám, že se nám to podaří. Hele, šup, Ečko ještě znova. Ježišmarja, další jednotky lidi, to není moc dobrý, rychle, musíme tady dát další jednotky, porazit je všechny. Tady si seberu vás všechny, co tady teďko jste, tak pojďte se mnou. Sebereme ještě nějaký další jednotky, pojďte mi na pomoc, hoši. Potřebuju vás tady. Počkej, já se dokonce můžu naučit vylepšovat své schopnosti, když dám escape, tak nevím, něco mi to tady jako říkalo, že můžu si naučit vylepšovat své schopnosti, ale nevím, jak to mám tady jako dělat ještě, a to se pak asi naučíme. Hele, pojď, všechny tady musíš porazit, hlavně toho týpka prostředního. Hele, 60%, už to ničíme, takže jako pokračujeme dobře. Já chci hlavně tady tohle týpka, týká se ne, že nemám 2 hápka, jo, toto už je docela hodně vřití. Je, půl hápka, kurňa! Dobrá, já jdu teda pro další tyhle ty skeletony, takže skeletoni, pojďte teda za mnou, teda, počkej, jo, vy nejdou teďko za mnou. Jo, jdou za mnou, nice, tak pojďte za mnou, musíme momentálně tamhle jít za to zase znova zaútočit, takže zaútočte! Kurňa, ale ne, že ne? Moje jednotky už tady vůbec nikde nejsou. Lidi, ty moje jednotky už tady zmizely. To je hodně špatný. Co teď? Nějak to... Sakra, já jsem umřel. Ne, že ne, ale teda jako tahleta bitka je opravdu jako hodně těžká. Takže tohle je mega hustý. Počkej, další ještě vesnice je v obležení, nebo jak to mám chápat, počkej. Musím se vrátit zpátky a musíme to nějak dát dohromady. Hele, tady jsou ty naše jednotky, jak tady krásně útočej, takže paráda. Já tady teda svolám všechny, kteří tady teda jen tak jakože útočej. Jo, vezmeme tady úplně kompletně všechny, teda vypadá to, že všichni jdou za mnou, což je mega super. A musíme jim teda říct, aby teda samozřejmě zase zaútočili tamhle, teda, aha. Tak zaútočte přímo tady na tohleto, ať máme možnost někam teda jít. Nicméně mezi tím já si teď teda se musím spavnout prostě nějakou tu lokaci, kde si teda budeme spavnovat naše vojska. Jo, a třeba i tohleto tady spavneme, dobrý. A začneme teda zase budovat armádu, no, co mám dělat? Tak jo, mám 20 dalších bojovníků a jdeme rychle a samozřejmě se do nich bojovat. Jdem se do toho vrhnout. Šup! Zaútočte všichni! Očkej, já tady musím teda pozabít hlavně všechny ty pigliny, protože těch piglinů tady je extrémní množství. A prostě musím je porazit nejdřív já, jo? Pojďme porazit, onem. Poražte všechny! Kamo, kolik jich tu je? To není ani možný snad, ne? To je šílený. Dobrý. Jak se mi tady teda samozřejmě se mi podařilo je zničit? Prosím vás, pojďte za mnou, já potřebuji, abyste zničili tamhle ten portál. Jo? Ten je nejdůležitější. Zničte tady ten portál, ať je to bylo pořešený. 49% ještě, tyjo. 38%, ty kráso, jedeme jak sviň. Musíme to zničit už. Kamo, tady nějaký další obří piglin. To si se mi dělá srandu, ale já mu žádný damage dávat nemůžu, protože on je nějaký obrněnej. Kamo, 11%. No tak hoši, to dáte. 10%, já musím hlavně zpátky, kámo. No já jsem zase chcípnul. Já se to vykašlu. Mě docela teďko zajímá, že když se spavnu, tak jestli tam automaticky se mi teďko ukáže nějaká jako cutscéna, jsem třeba předpokládal, která mi ukáže, že jsme to třeba porazili, ale evidentně jako ne, no, což je škoda. Bez legace lidi, tohoto je ten nejšílenější boss jako fight, nebo ne boss fight, ale prostě fightík jak hovado, ty krásy, to je totálně šílený. Takže pojďme si přivolat jednotky, znova zpátky. A zase si samozřejmě vytvoříme teda další. Let's go, máme teda armádu a jdeme zase znova bojovat. Musíme tam teda jít instantně proti těm piglinům všem. Už jenom 6% lidí, to zvládnem, já tomu věřím. Šuple, pojď sem, zaútočte tam proti nim a já jdu narovnovat se na ty pigliny. Iž mám vlastně 3 hápka, kámo. To není možný, šup, ty pigliny, zničte. Rychle, musí se k tomu dostat. 6%, to už dáme, 5. Kámo, 3%, no tak. Já vám věřím, máme to! Let's go! in more ways than we know. Paráda, máme teda tohoto vyřešený, porazili jsme právě tady krásně celý ten portál. But I'm afraid the war has just begun. Destroying that dark magic has brought all the hordes of the Nether to the overworld and emboldened their hunger for conquest. You must destroy all of their portals to save the overworld. You are our only hope. Okay. Takže prej máme zničit úplně kompletně všechny portály. Jaká teda, já nevím, kolik těch portálů tady ještě je. Já se schválně podívám teda na mapu. Ukažte. Prosím. Prosím. Kámo, kolik je tady teďko těch portálů najednou z ničeho nic? Tak to jste se zbláznili, ne? Aha, ok, počkej, co jste mi teda přidali? Počkej, dáme Z-ko? Ne, dáme X-ko, C-ko, taky ne, V-ko? Předpokládám vylepšení těžba železa, těžba ruditu, těžba diamantů, těžba uhlí, odstraňování netherracků a probuzení prvních. Tohoto předpokládám, že asi nejspíš chcete, že jo? Abych tady někam teda jako placenul. Tak já teda placenul jsem tady ten upgrade. Naše staré přátelé. Dobře, tady potřebuji nějaký zlato. No jo, ale... Vej, počkej, tak Cčko ještě dáme, nebo ne, pardon, Xko, taky ne, Xko je tady. Nemám tady vůbec nic, tak teďko nechápu. Hele, já se přiznám, že teďko bez legace nevím, co teda po mně chtějí, abych teda momentálečko teda jako udělal. Nevím, jako jestli mám vytěžit nějaký teda to zlato, protože oni mi teďko něco říkali, tady mluvili o zlatu. Ale problém je to, že já teda nemůžu ani to zlato těžit, mně přijde, protože... Počkej, nebo já nevím, můžu se mrknout ještě tak tady k tomuhle tomu. A třeba by to poví víc, já nevím. Probuzení prvních. Já bez legace jako nevím, k čemu tahle ta věc jako je. Mělo by mi to podle mě něco tady odemknout, ale nepřijde mi, že by mi to nějak extra něco odemklo. Chceš něco ty? Ne. No, nevím teda jako co teda po mně teda reálně jako chtěli, ale tak či tak, máme teďko tady otevřenou teda kompletně celou mapu a naším úkolem je teďko momentálně zničit všechny tyhle ty portály, jo. Což bude teda trošičku obtížnější a zároveň tady se mi ukazuje na jedné vesnici, že tahle ta vesnice bude... Jo, přesně. Ta vesnice bude momentálně teda jakoby pod útokem, až momentálně teda jakoby zajde slunce. Rozumíme si. A zároveň se mi ukazuje, že tahle ta vesnice, nebo ta, v té vesnici je truhla plná a koukám, že v každé vesnici je většinou truhla plná, koukám, no. Tak já bych se možná do nějakých těch vesnic možná v rychlosti přesunul, abychom si ty truhly teda samozřejmě nějak tady vybrali. Jo, vím o tom. Chápu. Já jsem si tady sebral teda samozřejmě nějaký tyhle ty věci, ano, získal jsem hlavně dřevo, kamení a takhle. Já si říkám, že bychom to tady teda mohli nějak teda obránit, protože nic jiného mi teda moc jako teďko nezbývá. Nicméně, máme tady teda nějakou tu tesařskou dílnu? Myslím si, že tady žádná tesařská dílna ani není, že jo? Nebo takhle, já ji tady teda momentálně teda jako nevidím, takže já si říkám, kam jí placenem, počkej, mohli bychom jí dát třeba tady sem, ať se nám to tady trošičku jako opraví. Pak bychom tady, počkej, můžeme tady dát dokonce i nějakou studnu, ale ta studna to je ta věcička, co tady teda jako většinou bejvá, a pak je tady dokonce ještě nějaký zdivo. To teda, to se přiznám, že teda vůbec totálně nevím jako k čemu jako je, ale nemáme na to teda koukám Iron, což je docela teda pěkně na pěst, no. Dobře, tohoto jsme tady teda dali, ale teda nepřijde mi, že by to se to tady teda nějak teda jako, jak to říct, opravilo. Takže místo toho tady pojďme udělat teda nějaký teda má zdi. Uděláme si samozřejmě i nějaký brány tady, ale to uděláme až později, protože já teďko nevím, my jsme, počkej, to já už to vidím, to je east, jo, takže východ. Dobrý, já tady teda udělám teda nějaký ty brány, nějak to takhle tady nějak samozřejmě propojíme, vlastně jsou tady všude možná ty věže, takže ty by to měli teda plus minus jako ubránit, teda já v to doufám. Jo a vlastně díky tomu, že v podstatě mi to tady teda jakoby takhle obrňujem, tak z ničeho nic se mi tady nahoře ukazuje, že už máme teda asi víc jako opevněno, takže už máme 69%, takže naším úkolem je momentálně to tady teda úplně kompletně co nejvíc obránit, aby jsme... Co je? jsem tady nejednou ukázal, WTF. Prostě naším úkolem je tady úplně kompletně zabarikádovat, aby prostě oni nemohli momentálně teda zaútočit na tuhletu celou základnu. Což není žádný teda problém, já tady jako kompletně teda jako zadělám ze všech možných stran. Možná bych teda potom samozřejmě mohl udělat nějakou ještě teda tu bránu, nebo já nevím, možná udělám jenom jednu bránu a to asi kašlu, nebo vejt, uděláme bránu tady, můžu nějak i otočit, nebo jak se teďko ečkem se otáčí, aha, no to můžeme jenom takhle z těch dvou stran, no. Tak víte co, já udělám bránu jednu tady, aby se neřeklo, a napojíme teda nějak ty zdi k tomu, jo, přímo, abych rovnou teda mohl vždycky procházet jenom tou danou jednou bránou, i když teda doufám, že se mi to teda nějak jakoby bude potom líbit, no, snad, jak to říct? Snad vám nebude vadit, že ta brána je celkem jako retardovaně postavená, jo? Taková jako na okraji, jo, lidi. Napište mi když tak do komentářů, jestli vám to vadí nebo ne. Ale když k tomu přijdu, tak se mi to automaticky dá dolů. Nice. Hej, tak to je velmi dobré. To se mi docela jako líbí, že takhle je to vymyšlený docela pěkně. Tak a už teďko jenom tady poslední jednu tuhle tu zeď a máme to vlastně pořešený. Počkej, ne. Já už nemám ty... Nemám dřevo, tak já si budu muset teda asi tady teda dát zetko a budeme si tady muset bohužel teda vytěžit nějaký dřevo, protože nic jiného mi nezbývá. Takhle poslední zeď a máme to kompletně hotový, teda alespoň já v to doufám, máme to teda doufám úplně kompletně obráněný a... Teď už jako já nevím, mělo by to být jako pořešený, já nevím. Fakt bez legrace tahle ta vesnice je úplně kompletně jako zadělaná, jako tady... by to mělo být úplně kompletně vyřešený, no. Nicméně já nevím teda jako za jak dlouho teda samozřejmě bude jako noc, ale zatím to teda vypadá, že to tady teda jako ještě jako bude nějakou chvilku trvat. Tak já se říkám, že pojďme se mrknout tady na tuhletu lokaci, kde tady máme nějakýho, že prvního z dubu, jo, nějaký prostě jako týpek, kterýho možná bychom si mohli nějak jakoby, jak to říct, ochočit, to je to správný slovo, teda doufám, mrkneme se tady do té lokace, protože mě se to furt neustále teda jako ukazuje na minimapě a mě to strašně zajímá, co to sakra jako je. Haha, už se mi to teda něco ukazuje teda na minimapě, mě teda aspoň teda jako přijde, jak by dvě docela hustí, že tady jsou i ty klípři a takhle, to se mi začíná fakt jako hodně líbit. Tamhle, jo počkej. Ne, to se mi na minimapě ukazuje jiná věc, to se mi ukazuje tady tahle ta věcička, můžu teda už tady s tím něco udělat. Jo, já potřebuji teda 100 zlata a 500 dřeva, abychom ho teda objevili znova, jo. A to je ten týpek, kterýho jsme si teď tady teda objevili, rozumím. Pak tady dokonce ještě nějaký královský tygr. Jasně, toho bych třeba celkem jako i chtěl si potom tady nějak v úzovkách okočit. Dokonce tady usedlo z kostlivců, tyjo. Jo, takže ono je možný, že bychom se třeba mohli ochočit i nějak teda ty kostlivce, jo. To by bylo taky podle mě být zajímavý. No nicméně já nevím teda, jak mám teda získat to zlato, protože já ho zatím teda vůbec těžit nemůžu a nevím, jak mám přinutit ty eláje, abychom mohli těžit zlato. To je na tom to nejdůležitější, na to musíme teda ještě nějak samozřejmě jako přijít, protože... jinak fakt nevím. Teď koukám, že nějaká česká, já si ji otevřu, doufám, že z toho dostaneme pořádný nějaký ranec. Okej. Teď jsem moc teda jako nepochopil, co jsem z toho v podstatě jako dostal, ale řešit to radši nebudu. Jakož zatím teda teďko v tuto chvíli teda moc jako nevím, co bychom teda mohli nějak extra jako dělat, tak já jsem se rozhodl, že radši tady teďko zničím ještě nějakou tady základnu, protože sice ta základna je taková jako nic moc, jo. Koukám zničená základna piglinu, okej. Je taková nic moc, ale já bych to teda viděl na to, abychom tu základnu zničili, protože ne, že ne, ale je to takový menší začátek k tomu, že bychom potom tady zašli nějakou tu štítovou hordu. Takže zkusíme to. Jo, vím o tom, neboj se, počkej, já si přivolám teda všechny, který tady ještě někde máme, momentálně teda nemáme teda jako nikoho, což je teda celkem škoda. No a s 20 jednotkami jdeme zase momentálně teda zaútočit tady na tu armádu, nebo na tu mini základnu, prostě musíme to ničit, pomalu ale jistě, musíme to všechno ničit, protože jinak tady se to úplně kompletně rozroste a za chvilku by to bylo úplně kompletně v řiti. Takže prosím vás, zaútočte tady na tohleto, musíte to tady kompletně zničit, musíme to dát nějak prostě dohromady. Já jim tady samozřejmě můžu pomoct jenom maximálně v těch piglinech, protože sami jste mi to lidi psali v komentářích, což já jsem mega rád, že v podstatě my můžeme ničit právě jenom ty pigliny, což je celkem škoda. Si vemte, že by bylo celkem sranda, kdybych najednou z ničeho nic mohl vykopat, nebo vyndat krumpáč a mohl bych tady prostě instantně vykopávat nějaký věci. To si myslím, že by bylo celkem jako srandovní, no. Tak či tak dokonce koukám, že tady mají i villagery, takže já jim teda samozřejmě otevřu klec, nenecháme prostě naše kamarády villagery tady na holičkách, jo. Otevřeme jednu klec, otevřeme druhou klec, hezky ať rychle utíkaj, cože, už tady po mně se střílí někdo, kurňa, počkej já hořím, do ajzlu. Ještě už dobrý, už nehořím, tak je to skvělý, takhle villagery, ano, pustíme je ven. Tak, super, a jak takhle koukám, tak dokonce už tady teda z ty moje armády to tady nějak teda jako poničili, takže pojďte rychle ven. Musíme jim zničit dokonce i tady nějaký ještě tyhle ty těžarský věci, já nevím, co to sakra jako je. Ježišmarja, voj, ty villagery tady zabíjej, co to je za kravinu, WTF? Tak to není moc dobrý teda, no, ne, že ne, jo, ty věže jsou docela dost na pěst. Chudáci villageři, chudáci, hele, objeveno zlato, našli jste novou surovinu, pecka, takže oni tady teda vlastně těžejí zlato, pokud to teda chápu dobře. Tak snad se teda potom i my do budoucna teda jako naučíme těžit zlato, no, protože ne, že ne, docela bych byl za to jako rád, nebudu lhát, no. Šup, zautečte na to, musíte to už zničit konečně, tak, paráda, máme to. Já vás tady samozřejmě všechny seberu a jdeme teda zničit ještě tady ty věže, protože to musíme dát pryč, šup, zautečte na to. Nice, jedna věž je hotová, teďka akorát musím všechny samozřejmě se sbírat všechny a ještě tady na tu druhou věž, šup, věžička. Ještě tu věž, dostaňte jí. Paráda, další věž je zničena a teď už jenom tady to jedno těženíčko, nevím, prostě oni tady těží asi věrně fakt to zlato, takže potřebujeme, aby tohleto teda zničili a když to zničej, tak jako paráda, protože my získáme hlavně za prvé zlato, což už jsme teda koukám teďko sebrali, takže nádhera a jo, tím pádem to je vlastně tady asi všechno z té lokace, jak to tak chápu. Takže tak, já si myslím, že možná tady bychom to dneska lidi mohli ukončit. Příště já teda se zkusím naučit teda nějak teda těžit nějak to zlato. Já doufám, že se mi to teda nějak samozřejmě podaří, protože nevím, zatím se mi to teda jako moc nedaří. Zkusíme hodit nějaký ty upgradečky ještě v té základní vesnici, no té studny osudu, ale na to se musím ještě prostě nějak mrknout. Budeme pokračovat prostě příště, takže doufám, že jste si dnešní díl užili a uvidíme se. Zatím, čus.